Co jsi teď říkal o Benovi? No, že na něm furt někdo leží nahej. Závidíš, mi? Ben si to užívá, je to pravda, myslím si, že už je teďka snad 2 měsíce někde v zahraničí, teďka myslím, jo, že jenom. V LA. Docela zajímavý sledovat, ten kluk si to umí užít. No, jestli je taky nějaký kluk, co si to umí užít, myslím jako celý život, taky to Mikolas Josef. Já už jsem říkala, že vás pozveme dneska na jednu akci, kde bude on v pátek. On bude v pátek na Chorobě v obchodním centru, kde je obchod Tezenis, což je vlastně taková jako trendy značka spodního prádla, ale nemá jenom spodní prádlo, dneska jsem tam byla, mají takový i krásný jako košilky, mají dokonce třeba džíny, mají jakoby i doplňkový sortiment, velmi příjemný. Hmm. No a s Mikolasem Josefem právě bude meet and greet na místě už 1.3. tenhle pátek, jak jsem říkala, v Tezenisu, a bude tam taky taková jakoby talk show, sofa talk show Tezenis, kde já si s ním tam budu půl hodiny povídat, prostě na gaučíku. Na sofa si budete na takhle sofa. Spolu, jo? A teďka jsem si připravovala otázky, tak mě třeba zajímá, jestli se nestyděl u toho focení, protože hele, co si budem povídat? No, přijde, že to asi udělá rád, ne? No, já jsem slyšela, že si trošku styděl. A nebo to hrál, to se ho právě jako budu ptát. No, ale jestli se chcete tam jít přijít podívat, tak určitě můžete, ale jestli se chcete s Mikolasem třeba střetnout jako víc osobně, jo, to poslouchej. Třeba jako dotknout se ho třeba. Dotknout se ho, nebo nevím, se s ním obejmout, tak určitě sledujte jeho Instagram, protože ten kluk připravil soutěž, kde vám o tom prostě všechno řekne, jo, takže se mrkněte na jeho Instagram. A mně se teda to spojení velmi líbí, já myslím, že Tezenis si vybral jako krásný kluka. Ty jsi totiž na začátku, když jsi mi to jako vlastně vysvětlovala, co tam všechno ten Tezenis má, tak říkáš, no a on tam Mikolas Josef je jako focený ve slipech a já. Co? To jsem taky nechtěl. No teď by mě vlastně zajímalo, jestli víš, jestli Tezenis má třeba právě i nějaký, protože ono se to jako vrací do módy, jo, paradoxně. Jo, takhle. Že teď hrozně dlouho se ty slipy hejtovaly, teďka, když má teda Tezenis tu pánskou kolekci, tak nemrkla se s náhodou. Beru zpět, já tam dneska byla, nejsou tam určitě slipy. Ani tangáče, pánský. Má takový trenýrky hezký. Tady to nejsou vidět, tam musíte se tam přijít podívat, no, prostě. A on to tam ukáže takhle, co on tam nebude v těch trenýrkách, ale všude v tom krámu jsou krásní obrázky jeho. No a má trenýrky. Tak já se asi teda půjdu mrknout někam do nějakého obchodíku. Cože, no. Musíš se na něj mrknout. A tohle teda bude probíhat ještě jednou v OCčku na Chodově, jo? Ano, 1.3. tenhle pátek OC na Chodově v Tezenisu. No a mají tak velký prostory tam? Protože jako tam musí, tam bude hrozně jako nával lidí. Já ti to řeknu za chvíli, jo? Určitě. Za chvíli v Mixer Show. Tak jo.